Vítám u nás pana Vladimíra France, kandidáta na prezidenta v přímé volbě roku 2013, který přijal pozvání do videorozhovoru pro server volbaprezidenta.cz. Dobrý den. Dobrý den. Co vás vedlo k zásadnímu rozhodnutí kandidovat na prezidenta České republiky? Co bylo tím hlavním momentem toho rozhodnutí? Já se celý život pohybuju v tvůrčích oblastech. Ve výtvarničině, ve skládání hudby, ale ve svých pracech nazývám věci tohoto světa. A dlouho jsem se domníval, že stačí být jako homo politicus pouze jako tvůrce. Ale poslední dobou jsem si říkal, zdali je možné neustále nazývat tenhle svět jenom zkratkou, metaforou, jestli to stačí. A zvolna jsem dospěl k tomu, že už to nestačí. Čili jsem se rozhodl do toho vstoupit jako občan. Jste pro zavedení školného na vysokých školách a pokud ano, tak v jakém časovém horizontu a v jaké formě? Co se týče školného, jsou země, kde školné nemají a školy prosperují, a jsou země, kde tomu může být i naopak. Co se týče našeho školství, vysokého školství, kde já sám působím, vím, jaká je situace, ale kladu si otázku, jakou formou by to školné mělo být zavedeno a hlavně, kam by to školné mělo plynout. Těch aspektů je víc. Víme, za předpokladu, že by školné bylo, víme, jaká je tady možnost sehnat práci nebo nějakým způsobem si vydělat. Čili je potom otázkou, zdali by si studenti, kteří by to školné měli platit, nemuseli brát například nějaké půjčky, a zisk by nakonec plynul, nebo profit by z toho měly finanční ústavy. Takhle by to asi nemělo být. Otázkou je také, jak nastavit parametry, aby to nebránilo ve studiu sociálně slabším studentům. Tedy já bych řekl asi takto. Pakliže nebudeme mít nastaveny jasné parametry pro to, aby to opravdu sloužilo školství a školám a zároveň to nezatěžovalo studenty v tom smyslu, že by to přinášelo profit jenom finančním ústavům, nebo to bránilo sociálně slabším ve studiu, tak ne. Jste pro prezidentskou amnestii? Prezidentská amnestie je vzácné koření. Musíme si uvědomit, jakým způsobem bychom k ní měli přistupovat. Asi bych se radil, samozřejmě s odborníky, radil bych se s ministrem spravedlnosti v tom smyslu, jak zdali nejsou naše věznice přeplněny a také kým. Zdali zde nejsou ve výkonu trestu lidé, u nichž by bylo možno aplikovat alternativní tresty, protože potom dochází vlastně ke krizi našeho vězeňství a opravdoví gauneři, aby někoho upláceli, aby se tam potom vůbec dostali. Čili s amnestií velmi střídmě a dopředu o amnestii vůbec nemluvit, protože je to vlastně nabádání k trestnému činu, proto je to upozorní ty, kteří ještě třeba chtějí něco spáchat, v jaké míře to mohou spáchat, aby byli potom amnestováni. Čili nelze to brát jako nápovědu také. Jaký máte postoj k bývalému členství politiků v komunistické straně, po případě korupčních kauzách nebo příslušnosti k jiným extremistickým hnutím? Tak pokud vím, ještě jenom to, prosím vás, řekněte. Jaký máte postoj k bývalému členství politiků v komunistické straně, korupčních kauzách nebo extremistických hnutích? Tak
Domnívám se, že spojení s extremismem nebo spojení s komunistickou stranou je problém. Domnívám se to proto, že to zanechává trvalou stopu na způsobu uvažování. Tito lidé, když bych vzal třeba komunistickou stranu, která se řídí tezemi třídního boje, třídní nenávisti a principem účel světí prostředky, znamená to, že ten člověk takto bude uvažovat, kdykoliv se bude chtít dobrat nějaké kariéry a bude se obklopovat podobně smýšlejícími lidmi. Já si myslím, že toto je velké nebezpečí pro princip svobody a demokracie. A rozhodně nelze neustále recyklovat minulost, zejména ne tu špatnou. Jak často a zdali vůbec chcete využívat právo veta? Právo veta je opět něčím, co by se mělo využívat v krajním případě. Domnívám se, že prezident republiky má nejen formální i neformální pravomoce. A on může, jak víme, v ty formální mezi ně i patří, že může navštívit zasedání Senátu, Poslanecké sněmovny nebo i zasedání vlády, a i tam, ale i jinde, a to jsou ty neformální, může hovořit takřka s kýmkoliv. A když vzniká zákon, měl by vědět o tom, že vzniká a měl by se seznámit s jeho podobou, aby nebyl nakonec pouze překvapen tím, co mu přistane na stole. Čili já myslím, že jsou mnohé případy, kdy lze právu veta předejít. Kdo vám daroval nejvíce podpory po případě finančních prostředků ve vaší kampani? Naše kampaň vznikla spontánně, kde obsah si diktoval tvar. To znamená, že jedním z požadavků, aspoň v její petiční fázi, bylo, aby se to obešlo bez peněz. Peníze přece jenom trochu byly potřeba na sklonku petiční kampaně, kdy bylo nutno uhradit benzín a tiskovin, čili jsme otevřeli transparentní účet a postavili jsme to na bázi drobných darů. V době společenské krize a obecné nedůvěry v politiku, co můžete nabídnout oproti jiným kandidátům na post prezidenta České republiky? Co máte navíc? Jakožto skutečně autentický občanský kandidát mohu nabídnout ten občanský rozměr této role. Tedy kromě ústavního činitele, hlavy státu, prezident je vyslancem občanů ve vrcholné politice a měl by se i tímto způsobem chovat. Měl by občany samozřejmě oslovovat, měl by tímto způsobem se snažit iniciovat celospolečenský dialog, měl by podporovat různé občanské iniciativy, měl by působit na občany tak, aby si uvědomovali nejen svá práva, ale i své povinnosti. Jednou z prvních z nich je občanská odpovědnost. Aby občané se více zajímali o to dění v tomto státě, věděli, koho vysílají do politiky, neboť se domnívám, že stát je nástrojem občanů a občané si vybírají politiky, aby spravovali stát. A je důležité na tom to, aby si i politici začali být vědomi, že politika je služba a konsenzus, nikoli biznis. Prezident by tedy měl jasně a otevřeně nazývat stav věcí.